Už jsem se rozhodl. Odjíždím, Teramene. A drahou Trojzenu opustím neprodleně. 6 dlouhých měsíců můj otec vzdálený je. A nevím o něm nic. Nevím, zda ještě žije. A nevím, které z míst jej může ukrývat. A kudy, pane můj, se chcete vůbec dát? Vždyť, abych rozptýlil váš neklid rozechvělý, já zbrázdil moře dvě, jež město Korint dělí. Já za Tézem šel i krajem vzdáleným, kde říčka Acheron se sklání k zemřelým. Já Elídou se bral přes vrchol Tenarónu k moři, jež památník její karova skonu. Kde zříte naději a které z šťastných míst vám stopu ukáže, z níž mohl byste číst? A kdo pak ví, kdo ví, zda králův záměr není v tajnosti uchovat, že žije v odloučení. Možná, že co my dva tu o něj máme strach, váš otec stráví čas jen v dalších lásky hrách a s novou milenkou se těší neustále. Dost, Ramene, dost. Měj prosím v úctě krále. Už dávno zbavil se omylu mladých let a nízkou překážkou se nedá zadržet. Dík slibům nestálost je potlačena nyní a Fajdra nemusí se chvět už před sokyní. Buď jak buď, povinnost chci splatit cestou svou i prchnout z těchto míst, kde cítím bolest zlou. Tak, bojíte se míst, jež jako dítě malé jste pro líbezný klid miloval neskonale. Jímž přednost dával jste, jak pane dobře vím, před ruchem v Aténách i dvorem královským. Je to strach nebo žal, co pryč vás o tu žene? Šťastné dny jsou už pryč. Všechno je proměněné. Znám důvod bolesti. Již druzí sotva tuší. To Fajdra mučí vás a zraňuje vám duši. Ukrutá macecha už prvým pohledem vás přeturčovala státi se vyhnancem. Leč její nenávist, kterou k vám kdysi měla, buď rozplývá se už, buď pominula zcela. Ostatně čeho pak se třeba obávat od ženy raněné, jež smrt chce vyhledat. Fajdra je nemocná a nadarmo to tají, život i celý svět jí málo znamenají. Proč tedy chtěla by vám ještě ublížit? Ta marná nenávist už nebere mi klid. Jiný je nepřítel, před ním se nyní krý. Chci prchnout, doznávám, před mladou Arící, jejíž rod osud zlý obrátil proti nám. Teď ubližujete jí, pane můj, vy sám. Ač Palantýrů zlých je sestrou, dívka milá, nikdy se k nástrahám svých bratrů nesnížila. Proč v nenávisti mít půvaby nevinné? Měvěru, nenávist z těchto míst nežene. Smím podat k útěku, můj pane, vysvětlení? Snad krásný hrdina už Hippolytem není, tím krutým odpůrcem lásky a jejich vnad, jímž král náš Tézeus podlehl tolikrát. Možná, že Venuše, již urážel jste stále, tím ospravedlnit chce samotného krále a proto staví vás do smrtelníků řad a její oltáře vás nutí uctívat. Vy milujete, že? Ach, že ti stydno není. Ty jenž mé srdce znáš od mého narození, jak můžeš vůbec chtít popření hanebné, když víš, že hrdostí mou láska nepohne. Už s mlékem matky své, jež Amazonkou byla, já hrdou píchu sál, která tě překvapila. Jednou jsi mi vyprávěl ze srdce upřímného o činech otcových i o životě jeho. Víš, jak jsem vzrušen byl, když v jeho příbězích já slyšel poprvé o činech hrdinských. Když líčil z Téze, jenž uměl smrtelníky chránit jak Herakles, jen odvaze své díky. Zadávit netvory a loupežníky smést, jako byl Kerkion, Skyron a Prokrustes. Či kosti rozmetat Siláka z Epidauru a mečem vytati i Minotaura z Maru. Když činy neslavné však vyprávěl tvůj hlas, jak otec city své dával rád na pospas, o spartské Heleně, jak byla unesena, která se trápila Telamonova žena i mnoho ostatních, z nichž nezná jedinou, a které oklamal svou vášní prchavou. Jak Ariadnin pláč žaloval mrtvé skále, až únos Fajdry pak jej změnil nenadále. Ty víš, že slova tam mi působila žal, že chtěl jsem, abys vše co nejvíc zkracoval.
Jak rád bych býval vzal paměti, v níž vše žije, ten nedůstojný díl té krásné historie. A teď bych měl já sám se státi obětí? Zatímco hrdinství zlehčuje králi břímě, mé touhy nehodné jen tím víc odsoudí mě. S jediným netvorem já nešel jsem se být, abych směl jako král pro hřešky odčinit. I kdyby hrdý cit vymizel z mého žití, má Arície pak nade mnou zvítěziti? Což zapomenout smí mé smysly zmatené na věčnou překážku, jež dělí jí a mne? Otec jí zatratil. Dle jeho nařízení Arící provdati se dovoleno není. Větví se obává, jež nezby hříšný kmen. Chce, aby bratří rod byl sestrou uzavřen. Mám se s ní oženit a otce rozněvat? Mám spurnou drzost dát ostatním za příklad? Když láskou šílenou mé mládí nyní žije. Jestliže, pane můj, váš čas teď určený je, pak marně rušíte svým přáním nebes klid. Proč děsit vás má cit, jenž zcela cudný je? Což zkusit nechcete, chuť sladké naděje? Ten hrozný předsudek vám stále hlavu plete. Strach máte po stopách, že Herkulovi jdete. Všechno se mění, že? A s posledními dny už nevidíme vás v té divokosti svěží, buď vozem projíždět se kdesi na pobřeží, buď znalce umění, jež Neptun vytvořil koně si sedlávat, byť nejspupnější byl. Málo kdy rušíme svým křikem lesní ptáky. Tajný žár spaluje vám unavené zraky. Ne, není pochyby, někoho máte rád a žalem hynete, jež chcete ukrývat. Váš cit a náklonost, že Arící platí. Já teda me nejdu. Chci otce vyhledati. Nechcete Fajdru zřít před vaším odjezdem, můj pane? Ano, chci. Oznam jí záměr ten. Zůstaň stát, Oinono. Odechněme si chvíli. Dále už nemohu. Opouštěj mě síly. Mé oči raněny jsou světla záplavu a nohy chvějící necítím pod sebou. Ach, věda. Nebesa. Kéž pláč náš, hněv váš smíří. Ty cetky zbytečné i závoje mě tíží. Čí ruka dotěrná v ty uzly nevhodné svázala na člem tak pevně vlasy mé. Cítím jen zármutek. Všude se léčky snují. Jak vaše příkazy si často odporují. Vy sama zavrhla jste přání umírat a mě jste kázala vlasy vám vyčesat. Vy sama chtěla jste věřit své uzdravení, spatřit co nejdříve za sprudké světlo denní. Teď, paní, zříte je, leč prchnout chcete zas, nenávidíc tak den, jenž tolik lákal vás. O, tvůrče zářivý, smutného rodu mého, ty, v němž má matka má původce jediného, a který rdíč se snad nad krutým zmatkem mým. O, slunce, s Bohem buď, naposledy tě zřím. Což chmurné touhy své se neumíte zbýti. Stále vás vidět mám, jak nechtějíc dál žíti, konáte přípravy jen k věcem posledním. Bozi, proč u lesa já v stínu nesedím? Kdy budu pohlížet prachem, jež vzduli boje, na hrdé spřežení, o němž sní oči moje? Jak, paní? Blázním se nad, co mluvím. Kde to jsem? Kam zabloudil můj duch svým přání s pozdílem? Rozum jsem ztratila, či bozi mi jej vzali. Oinono drahá, hleď, hru mě nesmoulí z halí. Ty příliš často zříš mé zmatky bolestné i slzy plnící, aniž chci oči mé. Musíte-li se rdít, pak tedy tím, že slova neulehčí vám žal, jejž vaše nitro chová. Třikrát už nebesa zahalil temný šál a spánek jedinkrát vám zraky nespoutal. A třikrát zahnal den už přízrak noci tmavý, co tělo soužíte v samotě bez potravy.
Vy bohy tupíte, kteří vám život dali. Vy, paní, zradila jste chotě, jenž je vdáli. Vy, paní, zradila jste děti nešťastné. A čin váš v jarmo zlé je jistě uvrhne. Uvažte, že týž den jim vezme rodnou matku a synu cizinky dá naděj na oplátku. Synu, jenž pro vás byl vždy hrdým soupeřem, jež Amazonka zlá chovala pod srdcem. Ten Hippolytos. Oh. Má Vítka tvrdá byla? Nešťastná. Jméno jen, které si vyslovila. No budiš. Ten váš hněv je věru oprávněn. Ráda vás zřím se chvět příjméně prokletém. Žijte. Kéž povinnost se láskou probudila. Nestrpte, aby syn jejž skyťka porodila. Děti vám obtížil proradnou vládou svou a podrobil si tak řecka krev vznešenou. Jen neotálejte. Slábnete každou chvíli. Je třeba obnovit zas rozptýlené síly, pokud žár vašich dnů, jež hledali už klid, docela nepohas a lze jej oživit. Já hříšný běh svých dnů už příliš prodloužila. Výčitka nějaká mysl vám rozrušila. Či zločin poskvrnil čistý štít vaší cti, lpí vám snad na rukou krev lidské oběti. Její nebe na rukou mých kapka krve není. A srdce, doufám, též nevinné zůstane mi. Jaké jen, řekněte, chováte vnitru zlo, že srdce nevinné se jim tak zděsilo? Už jsem ti řekla dost, nelze se vyznat z všeho. Umírám, bojí se přiznání strašlivého. Tak tedy zemřete v mlčení nelidském. Však oči zatlačit vám musí jiná z žen. Ať světlo života se tenonce vám chvěje, má duše před vaší v kraj vstoupí bez naděje. Tisíce vede cest tam dolů k zemřelým a poté nejkratší já půjdu s žalem svým. Ukrutná. Byla snad má odanost vám malá. Víte, že v kolébku jsem já vás ukládala. Že domov děti své já v oběť dala vám. A tohle odměnou za věrnou službu mám. Co dokázat ti chceš tím krutým naléháním? Vím, že když promluvím, hrůzou svých slov tě raním. Což slova mohou se té hrůze vyrovnat, když vidím před sebou vás zvolna umírat. Když poznáš zločin můj, jimž dny mé nyní hynou, já stejně zemru, věř, a s mnohem větší vinou. Paní, ve jménu slz, které tu prolévám u nohou chvějících, jež vroucně objímám, mou duši odanou, zlých zbavte pochybností. Ty jsi chtěla to. Teď vstaň. Mluvte a bez milosti. Co říci, nebesa, kde vlastně začít mám? Víc víry dejte mi, snadno se nelekám. Jak osudná je zášť Venuše rozněvané. Kam matku zavedlo srdce jen láskou hnané. Vy milujete snad? A láskou strašlivou. Koho? Teď uslyšíš, co zničí duši tvou. Miluji. Příjméně až hrůzný strach mě jímá. Já miluji. Koho? Znáš Amazonky syna, prince, jenž ode mne znal pouze tíhu zlá. Co? Hippolyta snad? Správně si pravila. Nebesa. Všechna krev mi v žilách zležověla. To je zločin. Zoufalství. Rod zničený je zcela. A chce stane blaha. Proč je na morský prout k těm břehům proradným nám dovoloval plout? Zlo sahá mnohem dál. Když v onom dávném čase za syna Aiga já šťastně provdala se, má radost a můj klid se zdál být úplný. Leč brzy zjevil se nepřítel vznešený, jejíž město Atény zlá sudba přivolala. Já bledla, hrděla se, má duše byla malá. Mluvit jsem nemohla, zřela jsem ho i v snách. Mé tělo bylo led, a hned zas v horečkách. Já dobře věděla, že vášeň Venušina krev mojí nevinou svým krutým poutem jímá. Chtěla jsem smířit jí svou pilnou modlitbou, pak dala jsem jí chrám hýčkaný péči mou. Leč to vše lásku mou vyléčit nemohlo. Nadarmo kladla jsem na oltář kadidlo. Venuše modlitby mé každý den si směla leč Hippolytos cit. Já stále jsem jej zřela. I v hloubi oltáře, kam oběť kladla jsem, já místo bojně vzývala jeho jen. Konečně rozhodla jsem proti zájmům svým, že budu se mu mstít a tak čest ochráním. Chtějíc se předtím krýt, jehož jsem zbožňovala,
Já krutou macechou nakonec jsem se stala. Do vyhnanství měl jít. Příval mých výčitek, jejich skutku oci vzal a zahnal na útěk. Jak jsem si odechla, že jiný kraj jej hostí. Mé dny teď plynuli v klidu a nevinnosti. Odána manželu a skrývají svůj žal. Já plody hýčkala, jenž svazek ten mi dal. Leč všechno nadarmo. Krutý je osud ženy. Choď vlastní odvedl mě sem. Jsem do Trojzeny, kde Hippolytos žel znovu přede mnou stál. Má rána hluboká, hned krvácela dál. To nebyla ani žár, jimž krev moje teď plála. Spíš sama ve duše se mi už ukrývala. Já měla hrozný strach z té touhy zločinné a k žití nenávist a hrůzu zvláštně své. Chtěla jsem smrtí svou čest vlastní zachránit a světlu dennímu plameny temné vzít. Leč snést jsem nemohla tvůj pláč a starost tvou. Teď řekla jsem ti vše. Když vítky nebudou už stěžovat mou smrt, jež blízko už je zcela, když jiskru života, jež zvolna mizí z těla, bláhovou pomocí nebudeš rozžíhat, pak svého přiznání nemusím litovat. Já chtěla bych vám skrýt tu smutnou zprávu, paní. Však nutno zjevit vám všechno bez meškání. Smrt, chotě vzácného má paní vzala vám. A jen vy neznáte to, o čem promlouvám. Co pravíš, panopo? Že královna, jež strádá, nadarmo od bohu Tézeův návrat žádá, protože v přístavu, kam lodi připluli, syn Hippolytos slyšel teď ten ortel zlý. Nebesa. Atény z dvou pánů vybírají. Tak princi vašemu jedni svou přízeň dají. Zatímco druhá část, zákonu nedbajíc, synu té cizinky zdá se zas přáti víc. Dokonce spiknutí prý drzý záměr chová trůn Aricí dát, té z rodu Palantova. Chtěla jsem nejrychleji sdělit vám zprávu tu. Sám Hippolytos už se chystá na cestu a snadno mohl by v té rozbouřené době vratký lid v Aténách docela strhnout k sobě. Již dosti, panopo. Královna nenechá bez povšimnutí, věř, všechna sdělení tvá. Jdi. Paní, nechtěla jsem bránit vám žití a v kraje zemřelých jsem s vámi chtěla jít. Sama jsem měla jen docela málo sil. Leč osud nešťastný teď všechno převrátil. Teď život paní má se změní dozajista. Král zemřel, musíte se ujmout jeho místa. Víte, že zesnulý vám syna zanechal. Bez vás je otrokem a s vámi bude král. O koho opře se, když se mu něco stane? Nuž, v klidu žijte teď. Všechno se přece mění. Ani váš žhavý cit už hříšným citem není. Tézeus porušil váš svazek smrtí svou a vaše láska teď už není zločinou. I z Hippolyta strach je nyní bez příčiny. Smíte se vídat s ním bez pocitu vší viny. Že o nenávisti své královny on ví, snad v čelo povstání se zítra postaví. Z bludu jej vyveďte a skroťte odvážného. Za králem těchto míst je Trojzena přec jeho. Leč ví, že zákon dal vašemu synovi město, jež dílem je bohyně Minervy. Tam nepřítelkyně vás obou v skutku žije. I spojte síly své, ať zhyne Aricie. No dobrá, Oinono. Poslechnu radu tu. Chci žít. Lze-li mé dny navrátit životu. Hippolytos, že chtěl mě vidět právě zde? Hippolytos, že jde mi říci s bohem své? Vidíš pravdu, Isméno, není to omyl nový. To první důsledek je smrti Tézeovi. Co nejdřív poznáte, že z nejrůznějších stran ti, jež král zavrhl, poběží nyní k vám. Je Aricie zas osudu svého paní.
a Řecko celičké se k nohám jí už sklání. Tedy to Isméno není jen lichá zvěst, nežijí v otroctví. Svět bez nepřátel jest. Má paní, bohové se s vámi usmířili. Za bratry vašimi král Tézeus teď pílí. Co za dobrodružství mu uzavřelo dny? O konci udává se výklad přerůzný. Prý novou milenku unášel podle všeho, když vlny pohřbily manžela nevěrného. Dle jiné zprávy zas, již kdekdo uvěřil, s vladařem Lapitů v podzemí se stoupil, kokytu říčku zřel i celý ten kraj stinný, kde živý setkal se pak s podsvětními stíny. Leč nesměl opustit prý cestu stemnělou a k břehům vrátit se, jež bez návratu jsou. Což může smrtelník před koncem vlastní pouti v obydlí zemřelých tam dole nahlédnouti? Co by jej mohlo hnát k těm břehům proradným? Je mrtev Tézeus. Jak jen vás přesvědčím, v Aténách smutek je a Trojzéna zasvítá za svého vladaře mladého Hippolyta. Fajdra, jež o syna má v této chvíli strach, se svými přáteli tráví čas v poradách. Myslíš, že půjde syn cestami ličtějšími? A pouta králova, že nyní uvolními? Že soucit bude mít? Doufám v to, paní má. Jak málo srdce tvé tu krutou duši zná. Proč myslíš, že by měl právě mě litovati, když patřím k rodu těch, jimž jeho záštěn platí? Víš, že se vyhýbá nám dvěma dlouhý čas a tam, že chodívá, kde nespatřil by nás. O jeho zášti vím vše, co se o ní říká, leč také zřela jsem dlít s vámi, Hippolyta. A to, že hrdý je, prý více nežli dost, tehdy jen zdvojilo všechnu mou zvědavost. Jakmile zjevil se, celá ta pověst zbledla. Upadal v rozpaky, sotva jste k němu vzhlédla. Své zraky nadarmo chtěl od vás odvracet. Sami se vraceli, prahnoucí zase zpět. Byť jméno milenec, urážku pro něj chová. On jeho oči má, nemá-li jeho slova. Jak drahá i Isméno mé srdce rádo má tvá slova, která jsou snad málo pravdivá. Řekni ty, která vše víš od nech mládí mého. Je možné hračkou být osudu neblahého, srdce mít plné slz a smutku, hořkosti a přitom lásku znát se s matkem něžností. Jsem z rodu vladaře, jemuž zem matkou byla. Sama již válka zlá před smrtí ušetřila. Když jsem ztratila v květu let mladistvích 6 bratří. Rod náš měl naději v každém z nich. Ty víš, že jejich smrt dovršil krutý řád. Jediný z řeků všech mě nesmí milovat. Bojí se, abych snad své lásky vášní bědnou popel všech bratrů svých neoživila jednou. Ty víš, že lásky cit já maříc v každé době. Díky jsem vzdávala i zlobě Tézeově, jež byla ve shodě i s pohrdáním mým. A tehdy zjevil se mým očím jeho syn. Mé zraky nebyly lacino okouzleny krásou a půvabem, již chválí jiné ženy. Miluji, uctívám zácnější vznešenosti, ne slabost otcovu, leč odkaz jeho cností. Miluji, vyznávám tu píchu šlechetnou, již nikdy nespoutal cit milostní svou hrou. Fajdra se nadarmo ho nosí láskou krále. Můj cíl je mnohem výš. A prchám neustále před snadným úspěchem, jejž každý může mít, když vchází do srdce v němž kde kdo najde byt. Chci zlomit odvahu, jež nezlomná se zdála. Do duše smutek vnést, byť ten cit nepoznala. Spoutati zajatce a v jeho vlastním jihu štěstí mu ukázat i k jeho údivu. Tak, drahá Isméno, já vím, že bláhová jsem. A tíhu úkolu, že jistě poznám časem. On že by miloval. Však kterak Hippolyta bych mohla získat já? Sama ho uslyšíte. Jde právě k vám. Paní, dříve než odejdu, já musím spravit vás o vašem osudu. Můj otec nežije. A strach obytí jeho předvídal důvody vzdálení předlouhého.
Jediná naděje mírní smutek z té smrti, že smím vás zbavit pout, jež dlouho vás už drtí. Ruším ty zákony, jež krutý měli řád. Volně teď můžete se srdcem nakládat a v této trojzeně, jež opět náleží mi, získá na podědu nároky dědickými a která zvolila mě znovu králem svým, budete jako já občanem svobodným. Ta vaše dobrota rozpaky působí mi. Nemilost nahradit činy tak šlechetnými znamená, pane můj, aniž to tušíte, dát mě v plen zákonu, před nímž mě chráníte. V Aténách neví se, kdo městu vládnoutí má. Vás a mě jmenují. I královnina syna. Mně, pane? Dobře vím, proč pak si lichotit, že zákon může se proti mně obrátit. Mou matku cizinku Řecko přec vyčítá mi. Však kdybych soupeřem jen bratra měl má paní, pak znal bych vítězství dát starým právům svým proti všem, kdo přejí zákonům rozmarným. Vážnější překážka však změnu nyní chystá. Chci ustoupit vám a vést vás v ona místa, jež žezlem přijali kdysi vaši předkové od krále vladařů, jenž synem země je. Dědictví dalo pak trůn králi Aigeovi. Když otec Aténám dal vzhled i prostor nový, všichni jej s radostí za krále uznali. A vašich bratří šest potkal pak osud zlý. Atény volají vás nyní k sobě zpátky. Dost dlouho zněl tam pláč nad válečnými zmatky. Dost dlouho pila zem krev rodu vašeho, takže kraj pronikla i oplodnila ho. Trojzenou jsem si jist. A krécký venkov dává fajdřiným synům to, co patří jim dle práva. Atika patří vám. Jdu, abych sjednotil hlasy, jež naše jsou v jediný jenom cíl. Jak jsem vším zmatena. A jak jsem překvapena. Mám strach, že pouhým snem je celá tato změna. Smím všemu uvěřit. Není to přelud jen. Který bůh, pane můj, vám vnukl záměr ten? Právem se vypráví o vašich skutcích všude. Teď vím, že pověsti jsou vzhledem k pravdě chudé. Jen pro mě zradil jste, můj pane, sebe sám. Což není na tom dost, když vaši přízeň mám a když se vaše duše tak dlouho brání té nenávisti. Já nenávidět vás, paní. Ať v barvě nejhorší byl cit můj vykreslen, lze věřit, že snad já z nelidských předků jsem. Jak hrubý, ukrutný by musel být asi ten, jenž by nezihnul před mocí vaší krásy. Což směl jsem zdorovat půvabům nevšedním? Jak, pane? Daleko jsem zašel s vyznáním. Můj rozum, přiznávám, vášeň mi zastínila. Poněvadž mlčení přemohla citu síla, chci, paní, mluvit dál. A chci vám říci to, co bylo tajemství v mém srdci ukryto. Před vámi stojí princ, jenž uboze teď žije. Neb píchy prokleté, on smutnou obětí je. Já, který vzdoroval vždy lásce v píše své a posmíval se těm, jež do zajetí zve. Já, který chudáky litoval v ztroskotání a bouřím přihlížel jen z podpobřežních strání, jsem téhož zákona pokorným otrokem. Co způsobilo to, že kdo si jiným jsem, téměř 6 měsíců pln smutku. Zmatený já v tomto znamení počítám svoje dny. Nadarmo bráně se jak vám, tak i sám sobě. Ač prchám před vámi, jste se mnou v každé době. Váš obraz kreslí mi i lesní houština, ať plane jasný den, či ať je noc a tma. Všechno mým představám půvaby tajné skýtá. A všude jen vy jste prosnění Hipolita. Sám sebou v těchto dnech se jenom zabývám. Nořím se vnitro své, však sebe nezřím tam. Poněkud z prudka se vyznalo srdce mé. Jsem divný zajatec pro pouto překrásné. Pane můj, královnu vám spěchám ohlásit. Všude vás hledá. Mně? Nevím, co bude chtít, lež všude vyptává se, pane, po vás jen. Co chce vám Fajdra říct si před vaším odjezdem? Fajdra? Co jí mám říct? A na co ještě čeká? Musíte přijmout ji, byť vás to, pane, leká.
Třeba, že jste si jist, že zášť má v srdci svém. Žal její zmírněte, snad aspoň soucitem. Vy odcházíte už. Kterak zvím, co se stane. Zda neurazil jsem půvaby zbožňované a zdali srdce mé, které vám nechávám. Jděte jen, princi vstříc, zas novým výpravám. A moc mou v Aténách mi znovu upevněte. Ráda vše přijímám, co vy mi dáti chcete. Však ono císařství, jakkoliv skvělé je, nepatří k darům těm, v něž skládám naděje. Je zde. Mně do srdce hned všechna krev se žene. Jak na něj pohlednu, merty jsou náhle němé. Vzpomeňte na syna, který má už jen vás. Prý, pane, hodláte co nejdřív odplout zas. Chci k vaší bolesti připojit slzy svoje a říct, proč srdce mé je plno nepokoje. Můj syn je bez otce a brzy přijde den, kdy zemru také já a bude sirotkem. Tisíce nepřátel už hrozí jeho žití. Jenom vy můžete mé dítě ochránit. Leč tajná výčitka klid nedopřává mi. Mám strach, že nadarmo vás ruším prozbami, že hněv, jímž poprávu mou zlobu odrážíte, padá jak na matku, tak na její též dítě. Mně, paní, cizí je tak podle nízký cit. Leč zasloužila bych si vaší nenávist, když tolik činů zlých z mé strany stále zříte. Do srdce, pane můj, mi ale nevidíte. Já chtěla pro vás být jen stělesněním zla a v témže místě jsem žít s vámi nemohla. Tajně i veřejně já proti vám jsem byla a moře chtěla jsem, aby nás rozdělila. Zákon jsem vydala, jenž nedovoloval, aby vás kdokoliv přede mnou jmenoval. Jsou-li však urážky též mírou utrpení a jestli moje zášť se ve vaší zášť mění, pak není druhé z žen již třeba projevit jen více soucitu a menší nenávist. Matka, jež střežívá svých vlastních dětí práva, nároky nevlastních zpravidla neuznává. Já, paní, dobře vím, že podezření zlé se s druhým manželstvím narodí obvykle. Každá z žen chovala by nedůvěru ke mně. A tíhu urážek bych musel nést stejně. Mně zcela jiný žal rozdírá nyní duši. Žal možná těmto dnům jen velmi málo sluší. Vždyť třeba manžel váš je dosud naživu a díky nebesům se vrací k přístavu. Neptun jej zachrání. Můj otec utíká se k tomuto bohu přec s modlitbou v každém čase. Nikdo z nás nespatří dvakrát břeh zemřelých, poněvadž Tézeus v ponurý kraj ten vnik, nadarmo čekáte, že navrátí se zase. Lakomý Acheron kořisti nevzdává se. Co pravím? Vždyť je živ. A před sebou jej zřím. Mně zdá se právě teď, že s chotěm hovořím. Ve vás mi ožívá srdce mi. Běda. Má vážení šílená se déle skrývat nedá. Ale cit jenž silou svou i zázrak vyvolá. Ač mrtev, po boku přec máte manžela, který v svém náručí zas vaši duši chová. Ach, ano, pránu, ženu jsem celá Tézeova. Miluji nejen tvář, jež zřela pod světí a která tolik žen dovedla laskati a bohu zemřelých šla vzít ženu jeho, leči tu věrnou líc člověka vznešeného, snad vzpůrnou v mládí svém, však tolik půvavnou, že mnozí jako já v ní božské rysy čtou. Měl vaši postavu, tež zrak i řeč měl vaší, i váš stud vznešený byl vepsán v jeho tváři, když cestou po moři ke Krétě přispěchal odaný sluha dcer, jenž splodil Minos král. Kde jste jen tenkrát byl? Proč i s ním nesměl vítat ve sboru hrdinu lid tehdy Hippolyta?
Proč mládí bránilo, aby se mohl sám stoupit na onu loď, jež zavezla ho k nám? Vy byste netvora skolil i beze zbraní, nedbajelstivých cest, jež úkryt jeho chrání. Abyste jistě šel i cestou nejistou, má sestra dala by vám klubko do rukou. Ach ne, v tom směru bych já udělala více, vedena příkazy své lásky pomocnice. Já, princi, věřte mi, bych sama chtěla vést vás labirintem tím a jeho spletí cest. Kdykoliv byste šel zrádnými cestami, já musela bych jít, můj pane, před vámi. Fajdra, jež v labirint by s vámi sestoupila, s vámi by zhynula, anebo zvítězila. Oběda, nevíte, že jeho synem jsem? A že král Tézeus je vaším manželem? A z čeho soudíte, že jsem snad zapomněla? Je něco, čím má čest na chvíli utrpěla? Paní, promiňte. Pln zmatku přiznávám, že podezření mé byl chvilkový jen klam. Hambou se musím rdít, když díváte se na mě. A jdu teď. Ukrutný, slyšel jsi všechno správně. Dost jsem ti zjevila, aby v tom nebyl klam. Nuže teď tedy víš, co v srdci ukrývám. Leč nesmíš myslit si, když lásku vyznávám ti, že klid a svědomí draze nezaplatí a že cit bláhový jen zmámil hlavu mou, živil se celý čas radostí zbavilou. Na dobu vzpomeň si, která už minula. Útěk mi málo byl, tak jsem tě vyhnala. Hnusná, zlá, nelidská jsem pro tě býti chtěla a majíc tebe strach, hněv tvůj jsem popouzela. Co zmarné snahy té jsem chudák mohla mít. Rostla tvá nenávist, však nezmizel můj cit. Má žal tě přizdobil jen novou krásou časem. V slzách i v horečce po tobě prahnula jsem. Snadno bys uhod vše jediným pohledem, kdyby tehdy tvůj zrak se mohl dívat jen. Co mluvím? Myslíš si, že hrozné vyznání to nebylo z bolestí a těžce poodkryto? Přišla jsem prosit tě, o syna bojí se, aby si jej nechoval jako mě v nelásce. Jak slabá záminka pro tu, jež láskou plane. Já mluvit musela jen o tobě, můj pane. Pomsti se. Stresej mě za lásku nehodnou. Jako syn hrdiny splň dávnou tužbu svou a bytost obludnou zprovoď rukama svýma. Vdova po královi miluje jeho syna. Hleď bytost proradnou odstranit ze svých cest. Zde moje srdce máš. Tam musíš ránu vést. Bodni. Leč srdce mé, když málo hodné jest, aby za hříchy své tak sladký vzalo trest, či nechceš-li se snad zlou krví pošpinit ti, svůj půjč mi aspoň meč, sama si vezmu žití, rychle! Co děláte? Viděl to paní svět? Ale někdo přichází, rychle se vraťme zpět a svědkům hanbíte se hleďme vyhnout tiše. To Fajdra utíká, či vlečena je spíše? Vidím, že bolest zlá vám, pane, srdce rve. Jste zmaten, pobledlý, nemáte zbraně své. Prchněme rychle pryč. Všechno se ve mně hroutí. Nemohu bez hnusu na sebe pohlédnout. Fajdra! Ne, bohové. O hrozném tajemství, ať nikdo z lidí však se nikdy nedoví. Loď připravena je, můj pane, na odplutí. Leč zatím v Aténách už padlo rozhodnutí. Prý vládci sečetli tam hlasy kmenů všech a Fajdra se synem má vládnout v městských zdech. Fajdra? Tak, posel prý od lidu aténského už Fajdře žezlo dal a přitom bratra tvého králem hned jmenoval. Znáte jí posytost. Má to být odměna snad za Fajdřinu ctnost? Že král náš nezemřel se, pane, lec kde říká, a lidé v Epiru prý zřeli panovníka. Leč já, jenž hledal ho, já příliš dobře vím. Vše nutno vyslechnout i zabývat se vším. Přejme těm řečem sluch. Hledejme jejich zdroje. Jestliže liché jsou, pak ať je cesta moje jen záchranou. A chci, aby si žezlo vzal, kdo v skutku hoden je nosit je jako král. Duše v neštěstí jen útěchu si hledá, pak živí plameny
Již uhasit je třeba. Ať jiní vezmou si na sebe poct mých břímě. Jak můžeš jenom chtít, aby teď spatřili mě? Čím duši zklamanou zas mámit chceš ty zlá? Ukryj mě raději. Já příliš mluvila. A jak mi naslouchal a jak se obratně v hovoru vyhýbal těm myšlenkám i mě, toužil jen po jednom býti zas někdy v dáli. Jak jeho rozpaky mou hanbu zdvojovali. Proč si jen marila mé touhy smrtelné? Věda, když jeho meč si hledal srdce mé, zbledl snad kvůli mě? Proč neskončil má muka? Stačilo jeho meč, že sevřela má ruka a v jeho očích hned nástrojem hrůzným byl, jimž on by ruce svému špínou znesvětil. Když člověk neschopný prchá před obtížemi, není líp vládu vzít a zachránit tak zemi? Jak mohu podrobit stát svému zákonu, když vlastním rozumem už sama nevládnu, když smysly zmatené teď nedbají mých přání, když podhem potupným já nedýchám už ani, když zmírám. Prchněte! Nesmím ho opustit. S vyhnancem včerejška dnes toužíte zas být. Nemohu vyhnat jej. Ví, čí mé srdce plane. Stud dávno nehalí mé vášně rozhárané. Svou hanbu zjevila jsem očím vítěze a sporou naději teď těžko zahnat lze. To ty, když vzývala jsi mé prchající síly, aby před zničením mou duši zachránili, životu vrátila jsi mi řeči lichotnou. A já ti věřila, že najdu lásku svou. Ať už je vina má veliká nebo malá, pro vaši záchranu bych všechno udělala. Když jeho urážek nechcete vzpomínat, což zapomenout lze na pohrdavý chlad, jak tvrdě díval se v své zaslepené píše, když jemu u nohou jste spočinula tiše, jak jeho jednání mi bylo odporné, proč Fajdra neměla v té chvíli oči mé. Tu píchu zmírnit lze, jež do očí ti bije, když v lesích vyrůstal, jak lesy divoký je. Možná, že odchován tvrdými zákony, slyšel dnes poprvé rozhovor milostný. Nenávist probouzí v něm přece každá žena. Sokyní nebudu alespoň ohrožena. Když lásce brání se to jeho srdce čisté, leďme jej zasáhnout na citlivější místě. Zdá se, že císařství mu bere všechen klid. Zájem o Atény nemohl utajit. Vždyť jeho lodi jsou schystány na odplutí a vítr neklidný k pohybu plachty nutí. Vyhledej ojno na pyšného hrdinu a zrakům jeho zjev císařskou korunu. Ať celá jeho je i s diadejmi svými. Dát mu ji na čelo docela postačí mi. Předejme mu tu moc, pro niž já slabá jsem. Snad syna vycvičí v umění vladařském. Možná, že dokonce mu bude otcem v krátku. Chci spolu se synem podrobit mu i matku. Vnikni mu do srdce po kterékoliv z cest. Účinněj nežli já, rozhovor můžeš vést. Nuť, pláč a naříkej, řekni, jak nešťastná jsem. Nestyď se prosit jej pokorně zíhlým hlasem. Vše skládám v ruce tvé, jen v tebe doufat chci. Jdi, na tvém návratu můj život závisí. Mou hanbu zříš, která obdoby nemá. O, krutá Venuše, dost už jsem pokořena. Kéž hněv tvůj nesmírný by se už zastavil. Jsi dávno vítězem, tvé rány našly cíl. Ty nemilosrdná, chceš-li snad novou slávu, tak zaměř útok svůj teď na spupnější hlavu a na Hipolita, jenž prchá popatři. Ten nikdy nekleká před tvými oltáři a jméno Venuše vsluch urážkou hobije. Bohyně, pomsti se, náš cíl před společný je, ať také miluje. Oj, no, proč ten spěch? Nenávidí mě? Ani tě nevyslech. Král
O němž zpráva šla, že zemřel. Král je zde. Tézeus vrátil se a pozdravit vás jde. Lid zbíhá k přístavu a krále tam teď vítá. Když jsem šla vyhledat vám kvůli Hipolita, tu náhle k nebesům se vznesl mocný křik. Manžel je naživu. Oj, no, dost už. Tích. Svým citem proravným jsem urazila krále. Vždyť žije. Netřeba už o tom mluvit dále. Proč? Já to tušila. Ty jsi nevěřila mi. Pochyby mařila si svými slzami. Dnes ráno zemřela bych jako čestná žena. Lež díky radám tvým. Zemru teď zneuctěna. Zemřete? Mohu žít. Jak hrozný je můj čin. Teď přijde manžel mu, jasním i jeho syn. Myslí, že dobrý syn, dbalý cti Tézovi, všechno o vášni mé v krátku mu nevypoví, což zradu připustí na králi otci svém. Může hněv uhazit, který já vzbouzím v něm. Jasněji vášně své před sebou vidím nyní. A je mi, jak by zdi a sloupy v této síni měli už promluvit a obžalubu vznést, jen co král klamaný se vrátí ze svých cest. Zemru. Těch hrozných muk, ať náhlá smrt mě zbaví. Je snad zlé odejít z života bez vší slávy. Nešťastný bez obav si přivolá smrt sám. Mám strach jen z pověstí, jež tady zanechám. Mé děti ubohé mou smrt vykoupí draze. Kéž božský prapůvod jim přidá na odvaze. Život jim bohužel uchystá velké změny. Váš strach je, paní, má více než oprávněný. Ale k čemu urážkám ty děti vystavit? Proč tolik spěcháte sama se odsoudit? Je to tak. Řekne se, že Fajdra, cítíc vinu, před hněvem manžela prchla v kraj mrtvých stínů. Hipolit bude rád, když náhlou smrtí svou mu potvrdíte vše, co říká žalobou. Co potom zmohu já i s výpověďmi svými, všechna má tvrzení přesnadno vyvrátí mi. Nežli bych viděla ten triumf strašlivý a než bych slyšela, jak stále vypráví o vaší hanbě všem, raději jak blesk mě smete. Však netajte mi nic. Ještě ho milujete. Čím pro vás ještě je onen princ odvážný? Vidím v něm netohora, jenž strpčuje mé dny. Proč dávat vítězství pak Tézeovu synu? A proč pak se ho bát? Nařkněte ze zločinu, jim chtěl vás obtížit. Vy jeho nejdříve. Kdo vám co dokáže? Vše proti němu je. Meč, který v rukou vám nechal tak nenadále. Váš zmatek nynější. Žal, jenž vás trápil stále. Nářky a stížnosti. O nich král dobře ví i to, že přála se si jeho vyhnanství. Jak to mám dokázat, když vím, že vinu nemá? Vždyť zcela postačí, budete-li vy němá. Potom já promluvím. Král třeba rozhořčen pomstí se synovi vyhnanstvím pouhým jen. Otec, byť trestal snad, zůstává otcem stále. Trest lehký, rozptýlí hněv jeho v chvíli malé. Že člověk nevinný za oběť dáván jest, nuždy zachrání vám ohroženou čest. K záchraně vaší cti, jež raněna je dost, vše nutno v oběť dát, byť i to byla cnost. Už jdou. Lete je Zeus. Vidím Hipolita. V těch očích nestoudných má záhuba je skryta. Dělej cokoliv chceš. V tvých rukou nyní jsem. Sama nic nezmohu. Svém zmatku nesmírném. Jsem rád, že štěstěn zas duše moje hostí a že vás paní má teď v náruč. Prosím, dosti, ať dnes nesvětíte nadšení překrásné. Už nesmím jeho znát, jež v duši vaši žen. Ach, byl jste uražen. Štěstěna žárlic asi mě, když jste v dáli byl za oběť, vybrala si. Zbytečně dáváte mě nehodný svůj cit. Napříště musím se před vámi raději skryt. Ojnano, pojď. Jaké to zvláštní přivítání. Co říkáš, synu? To zná pouze vaše paní. Leč jestli pohne vás svým hlasem prosebným, pak, pane, dovolte, ať už ji nespatřím. A prosím, otče můj, ať dovoleno mi je navždy vzdálit se z míst, kde Fajdra s vámi žije. Chcete mě opustit? Já Fajdru nehledal.
To vy jste, otče, byl, kdo v tento kraj ji zval. To vaše laskavost Trojzenu pověřila, aby zde královnu a Arící skryla. V době, kdy jste byl pryč, já měl je ohlídat. Však teď už nemusím se zdržovat zde snad. Dost dlouho po lesích mé zahálčivé mládí se sokem nevhodným jen chabé boje svádí. Když vy jste míň let, než já teď počítám jich, pak tyran nejeden i netvor v mnoha krajích na sobě pocítil mohutnost vašich ran. Byl jste i mstitelem, jenž přišel nečekán a mořské břehy dva lupičů drzích zbavil, aby se bez bázně svou lodí každý plavil. Ba i sám Herkules, jenž vaše činy znal, při dalších úkolech jen na vás spoléhal. Otce mám slavného, leč můj krok je tak vratký, že dosud nešel jsem ani ve stopách matky. Kéž moje odvaha se smí už projevit. Kéž mohu netvora vám k nohám položit, jestliže nechal jste naživu některého. Nebo ať krásná smrt v paměti světa všeho spečetí onidný, jež zavřel hrdý čin, jimž dokázat bych směl, že v skutku jsem váš syn. Co vidím, jaký děs to rodinu mou žene, že prchá přede mnou, jak stádo poplašené, když hrůzu naháním, když nežádoucí jsem, proč jste mě, bohové, z vězení vedli sem? Jediný přítel můj, dík žáru neskrotnému tyranu sepěru, šel uloupit ženu. Já jsem mu bohužel pomáhal ze všech sil, leč osud ukrutný nás oba zaskočil, tyran mě překvapil slabého, bez zbraní, a Peiriteův los mé srdce těžce raní. Zřel jsem, jak netvorům jej barbar vydal v plen, jímž pozemšťanu krv je stálým pokrmem. Já v kopku podzemní šel odpikat svou vinu, jež leží v blízkosti už samé říše stínu. Po 6 měsících zrak bohů na mě pad. Nebylo nesnadné strážného oklamat a zemi očistit od vraha ničemného. Netvorům na pospas, pak dal jsem tělo jeho. A když pln nadšení, jsem pospíchal až tam, kde poklad převzácný dík bohům dosud mám. Ba víc, když duše má, jsou sama sebou zase, pohledem nejdražším radostně cítila se tu místo radosti? Mě vítal jenom chlad. Prcháte přede mnou, když vás chci objímat. Jestliže příchod můj to v hrůzu všechno mění, já věru bych si přál být znovu ve vězení. No mluvte. Byl jsem prý zde někým uražen. Rcetek rozradil mne. A proč jsem nepomstěn? Země již tolikrát má paže pomáhala zlosinu bezecti, že ochranu by dala. Nic, žádná odpověď. Je možné, aby syn, jenž krev je krve mé, kryl nepřátelský čin? No, pojďme. Těžké je pochyby překonati. Vinu i zločince chci konečně uznáti. Ať Fajdra vysvětlí nám svoje utrpení. A tak dík soucitu, který mám s ní i s vámi, přišla jsem říci vám, proč trápí se má paní. Co slyším? Zrád se ten, v němž lidského nic není, čest otce vlastního chtěl uvést v potupení. Zač pronásledován jsem krutým osudem. Nevím, kam jdu, nevím, kde jsem. O něho, dobroto, tak špatně odměněná. Ach, plány ničemné, myšlenko zlořečená. Aby mohl naplnit svou lásku neřestnou, neváhal hademník jít cestou násilnou. Ten meč, jímž lásce chtěl vzít její sladké chvíle, já sám mu daroval, leč pro vzácnější chvíle i pouta pokrevná mu málo vadila. Proč nestih Fajdřin hněv hned strůjce toho zla? Fajdra svým mlčením předskryla vinu jeho. Spíš Fajdra šetřila tím otce ubohého. Zděšena záměry hrozného milence a žárem zločinným, jenž pro ní zrodil se, Fajdra se rozhodla, že smrtí všechno skončí. Že navždy uzavře už nevinné své oči. Já ruku zachytla jsem v chvíli poslední. Mně tedy děkujte, že můžete žít s ní. Hanebník! Proto zbled, když zdravil jsem se s ním, měl strach, že v krátkosti hřích jeho objevím.
pramálo radosti v tom uvítání bylo a chladné obětí mě přímo zamrazilo. Tu lásku zločinou již syn můj zžírán je zjevil už v Aténách, anebo teprve zde? Vzpomeňte, pane můj, na nářky královniny. Už tehdy zrůdný cítí vrhal v duši stín. A tady, v Trojzéně, vše znovu začalo. Já, pane, řekla vám vše, co se událo. V bolesti šílený však nesmím nechat paní. A proto dovolte mi odejít za ní. Bohové, tady je. Věru se nedivím, že byl jsem oklamán tím hrdým vzezřením. Smím se vás, otče, ptát, kteráže smutná zpráva chmuří vznešený zrak a klid vám nedopřává? Proč svůdce proradný teď na svém čele hostí znamení posvátné patřící jenom cnosti? Můžete svěřit mi, proč ztratil se váš klid? Vráče! Máš odvahu přede mne předstoupit? Jsi netvor, kterého nebesa ušetřila a jeden z lupičů, jež ničila má síla. Hnán hnusnou vášní svou, v níž není žádný cit, chtěl jsi v touze nečisté mé lože pošpinit. Co ještě tady chceš? Což není na tom dosti? Proč neuprchneš z míst plných tvé hanebnosti? Proč nevyhledáš si pod nebem neznámým kraj, který nesetkal se dosud s jménem mým? Prchej! A nechceš-li, aby tě náhlý trest připojil k zločincům, jež neváhal jsem smést? A pak dbej, ať hvězda ta, jež nad námi se třpití na cestu v tento kraj, už nikdy nesvítí ti! Prchej! A pravím ti, krok tvůj, ať na pořád odtud vzdaluje, zas čistý chci mít stát. A ty Neptune, jemuž kdysi mé síly od vrahu proradných pobřeží očistili, vzpomeň, že v uznání těch činů statečných slíbil si vyplnit pak jedno z přání mých. Když v krutém vězení jsem trpěl bez pomoci, já neobracel se k tvé nesmrtelné moci, šetřil jsem pomoc tu, již dal jsi mi slibem svým, abych ji využil v případě vážnějším. Dnes, prosím, Neptune, msti otce nešťastného, ať zrádce okusí teď sílu hněvu tvého a jeho krví smí nemravnou touhu tu. Tvá krutost zjeví mi tak tvoji dobrotu. Z lásky zločinné mě Fajdra obvinila? Hrůza tak strašlivá mou duši odzbrojila. Úder byl nečekán. Tak mě ochromil, že k vlastní obraně už nenacházím sílu. Zráče! Vím! Myslel si, že mlčením svým zprostí Fajdra tě zločinu brutální násilnosti. Však meč svůj nesměl bys nechat jí prchaje. Meč, který zradil tě a jenž tvým soudcem je. A nebo zločin svůj si měl už dovršit a naráz uloupit jí řeč i celé žití. Tak utrač lží, poprávu rozněván. Měl bych vám pravdivě vše vysvětlit i sám. Leč nechci dotýkat se věcí, jež vás bolí. Jen ohled vůči vám mi mluvit nedovolí. Aniž chci zvětšovat, pane, váš těžký žal, rád bych, abyste před svůj život prozkoumal. Stejně tak, jako ctnost i zločin stupně má. A nikdy nepřejde, kdo žije v nevinnosti pojednou na cestu nejvyšší zvrácenosti. Den jeden nezmění cnostného jedince v zlosina, ve vraha, či v zrůdu dokonce. Mě matka hrdiná svým ňadrem odkojila a já krev nezradil, jež i mou krví byla. Nad to pak Píteus jen zván je mudrcem i učitelem byl, než z domu vyšel jsem. Nechci teď stavět se do lichotného světla, leč jestli jaká ctnost, kdy v srdce moje slétla, pak je to, pane můj, to buďte přesvědčen. Nenávist k zločinu, z něhož teď nařčen jsem. To o mě známo je po celém Řecku dosti. Často jsem onu ctnost přepínal k ukrutnosti. Lid ví o zármutku, jenž druhý stíhal mne. Den čistší nemůže být, nežli srdce mé. A přesto Hippolyt prý v lásce zakázané. Tvá pýcha, zbavělče, tvým soudcem se teď stane.
Vím už, proč chladem tvým nic v světě nepohne. Jen Fajdra vábila tvé oči bezectné. A žádnou jinou z žen si nemohl být zmámen, protože nelákal tě cudné lásky plamen. Ne, otče. Srdce mé, proč to dál ukrývat? Láskou, jež cudná je, nechtělo pohrdat. U vašich nohou zde vyznávám pravou vinu. Já i přes zákaz váš miluji. Láskou hynu. Mám Arící rád. Patřím jí docela. To dcera Palantů vám syna zmámila a já ji zbožňuji. Celá má duše, pane, přes vaše zákazy, jen pro tu dívku, plane. Bozi, ty miluješ tě? Ne, toť hrubá lest, jež ospravedlnit má přestupkem tvou čest. Já po 6 měsíců se musel lásky stříci, tak dlouho jí mám rád. Teď musím vám to říci, ať země, nebesa, ba příroda, ať celá. Vždy křivá přísaha zločince kryj ti měla. Dost, přestaň. Ušetři mě trapné rozmluvy, když pochybná tvá ctnost mi nic víc nepoví. Má ctnost vám připadá i pochybná, i lstivá. Leč Fajdra v srdci svém jinak se na mě dívá. Tvá drzost nestoudná mi znovu bere klid. Kam chcete, abych šel? A kdy mám odejít? Obtěžkán nevině tak hrozným zločinem, kde najdu přátele, vámi se opuštěn. Ze zrádci, přátel se! Již bez cti, jak ty jsou, ti snad i ochranu ti nyní poskytnou. Smilstva a nevěry řeč vaše plná byla. Však Fajdra a ne já se z matky narodila a z krve, o níž je, pane, předznámo všem, že plná hříchu je, z nich já jsem obviněn. Co? Jsi snad obětí své vlastní zběsnosti? Naposled říkám ti, zbav mě své přítomnosti. Jdi, zráče! Nečekej, až otec zuřivý z těchto míst veřejně tě s hanbou vypoví! Bídníku, kroky tvé vstříc jisté smrti. Spěj. Neptun, při řece té, před níž se bozi chvějí, slovem se zavázal, že vykoná můj trest. Bůh mstitel najde tě na kterékoliv z cest. Měl jsem tě rád a věz, že přes urážku tvoji mé nitro o tebe se v této chvíli bojí. Však ty sám nutil jsi mne, abych tě potrestal. Kdo víc byl potupen? Kdo zažil větší žal? Bozi, vy vidíte mou bolest přenesmírnou. Mohl jsem nechat žít dítě s tak velkou vinou? Spěchám, ach pane, k vám a tonu v obavách, až ke mně pronikl váš hlas, z něhož jde strach a věru děsím se, že hrozbu vyplníte. Je-li však ještě čas, ušetřte vlastní dítě. Vždyť vaše krev to je. Přišla jsem prosit vás. Nedejte slyšet mi mučené krve hlas a hrůzy zbavte mě, v níž navěky bych žila, kdybych snad krví tou vám ruce potřísnila. Ne, paní. V krvi své já ruce nesmočím, leč přesto setká se ten bídník s trestem mým. Sám jeden z bohů vzal za své to potrestání. Neptun jej zabije a pomstí vás tak, paní. Neptun jej zabije? Copak hněv osů smí? Ach, bojíte se snad, že nevyhoví mi? Raději vyslyšte mé přání oprávněné a v pravdě
Zjevte mi, synovi, činy temné. Ať zášť má chladnoucí zas hoří plamenem. Vy sama nevíte, jak v hněvu zběsilém vás hrubě urážel. Zločinec onen lstivý. Prý jenom podlou lží se vaše ústa živí. Jen Arici přidal všechnu víru svou a srdce celé. Jak? Řekl to přede mnou. Leč já jsem odmítl lest syna proradného. Doufejme v Neptuna a v spravedlnost jeho. Teď k jeho oltáři se půjdu poklonit, abych mu připomněl, že splnit má svůj slib. Odešel. Zpráva ta mé duše dotýká se. Oheň v srdci mém se rozhořívá zase. Bo strašné sdělení mě bleskem zasáhlo. Já jsem přezběžela napravit vlastní zlo, násilím prchajíc z náručí Oinonina, stíhána výčitkou, již těžkla moje vina. Možná, že kdybych řeč tak náhle nestratila, tu pravdu strašlivou bych sama prozradila. Hipolit miluje, však pro mě nemá cit. Proč Aricie však má jeho srdce mít? Když přísným zrakem svým a neúprosným čelem bránil se lásce mě, tu vnitru rozechvělem jsem víru cítila, že vůči každé z žen, tak jako vůči mě, zůstane uzavřen. Teď jiná žena však hrdý stud prolomila a očím bez citu se stala náhle milá. Možná, že do srdce mu vede mnoho cest a možná, že jen mne nemůže srdci snést. Toho jsem, bohové, já zachránit ji chtěla. Víš, drahá Oinono, co jsem se dověděla? Ne, ale chci vám říct, jak rozčilena jsem. V žilách mi stydla krev, když vyběhla jste ven svou vášní ošidnou, znovu souc popouzena. Oinono, představ si, patří mu jiná žena. Cože? On miluje a jsem si jistá tím. Ten krutý nepřítel, jenž zdá se neskrotným, jenž úctou pohodl, jež slza nedojela. Ten tygr divoký, kterého jsem se bála, je skrocen docela. A šťastný vítězem je Aricie prý, již chová v srdci své. Kdo? Aricie? Bolesti nepoznaná. Proč musí právě mě zasáhnout nová rána? Vše, čím jsem trpěla, obavy, touhy, vztek, má vášeň neskrotná, i hrůza výčitek, i odmítnutí za její strašné pokoření. Nic proti tomu zlu, jimž nyní trpím, není. Oni se milují, což slepá byla jsem. Jak scházívali se? Odkdy? A kde pak jen? Ty jsi všechno věděla. Proč jsi mě nechránila? Proč vše o lásce ty jsi včas mi nezjevila? V hovoru, v zábavě často je bylo zřít. Co? Lesy hluboké dávali jim svůj kryt. Ach, věda, bez zábran se mohli stýkat celá a sama nebesa cít za nevinný měla. Výčitka nevrhla stíl jejich šťastné dny, z nich každý jasný byla láskou průzračný. A já, již odmít svět, jak cosi zbytečného, jsem před dnem prchala před jasným světlem jeho. Jen smrt je bohem mým, jehož jsem vzývala prosíc, aby můj žal ukončil docela. Byť v ústech jenom žluč, byť v očích slzy samé, pro ty, co dívali se příliš zblízka na mne, já plakat nesměla v ukrutnou bolest svou, leč tajně chutnatý, jak rozkoš pochmurnou. Co dá mu marný cit? A čím se stane jí? Vždyť neuvidí se. Navždy se milují. Třeba, že vyhnanství oba dva rozdělí, že spolu budou vždy přísahou stvrdili. Jak mě vše uráží. Já trpěla už dosti. Oinono, soucit měj s mou krutou žárlivostí. Pryč s Aricí teď, ať manžel pozvedne zášť proti ní, když je z té krve proradné. Ať lehkým trestem však nesrovná všechno zase. Zločinům bratří všech ten sestřih vyrovná se. V záchvatu žárlivé mě jej sama poprosím. Co dělám? Co to je? Co s rozumem je mým? Žárlím a té zádu prosit o záchranu. Manžel je naživu a já,
Já láskou planu. Míra mých zločinů je nyní dovršena. Krve smilstvím a lží jsem celá prostoupena. Mé ruce vražené jsou ochotným jen stít a v krvi nevinné žár zhoubný utopit. Strpím své špatnosti, aby na moje čelo slunce, z nějž pocházím, dokonce pohlíželo. Otec a Bohu Pán je jedním z předků mých a vesmír nebeský je pln mých příbuzných. Musím se tedy skrýt v hloubi pekelné sluje. Sodím, tam urnu před můj otec opatruje, již osud říká se vložil mu do rukou. Zemský lid Minos prý tak dělí sudbu svou. Stín jeho zděšený se zachvěje jak svíce, až dcera nehodná u něho objeví se, aby se vyznala z všech napáchaných zel, již ohlas nevnikl až dosud do pekel. Odpust, zlá bohyně tvůj rod, kdy zatratila, má vášeň zběsilá je plod jejího díla. Mé srdce ubohé však nikdy nebralo z těch plodů hanebných, jež nese toto zlo. Do chvíle poslední soud zajatkyní jeho. Vzdávám se v bolestech života ubohého. Zažeňte, paní, má tu hrůzu nemístnou. Jinýma očima hleďte na chybu svou. Vy milujete. No proč s osudem se býti, když kouzlem spoutal vám navždycky vaše žití? Co pak snad žádnou z žen nepotkal tento div a neničila už z nás mnohou láska dřív? Slabost přec běžnou je vlastností u člověka. Proč osud lidí všech vás smrtelnici leká? Vy naříkáte si na svoje dávnejho, leč také bohové z Olympu samého, ti, kteří činy zlé trestají svými hromy, stoupili nejednou ve svazek nezákonný. Co slyším, nebylo už dost těch strašných rad. Což mě chceš navěky svým jedem sytit snad? O, nešťastná, jen leď, jak jsi mě zahubila. Když dnům jsem prchala, ty jsi mě jim navrátila. Tvým prosbám dala jsem v plen povinnost i klid. To ty jsi mě vedla tam, kde dlel i Hippolyt. Co jsi to spáchala? Proč ústy bezbožnými si očerňovala život i jeho činy? Smrt jeho zaviníš. Vždyť přání bezbožným škrál se mu chtěl mstít. Bůh možná vyslechne. Nechci tě poslouchat. Odejdi, ohavnice, ať temný osud můj už může naplnit se. Kéž bozi odmění tu strašnou práci tvou a kéž by pak tvůj trest byl navždy výstrahou všem, kteří jako ty podlými intrikami vladaře nešťastné tak nebezpečně mámí, že se pak nechají svým slabým srdcem vést na cestu zločinu, jež nejhorší je z cest. Bozi, já sloužila vám celým žitím svým a to je odměna. Však si ji zasloužím. Jen vy jste poznala tajemství ohavné. Jen vás a bohy má k úlevě srdce mé. Jestli přes slzy mé chcete vy ukrutný navždycky rozdělit naše společné dny, pak jeďte. Opusťte svou smutnou Arici. Však život chraňte si dřív, než vás dálky skryjí, stejně tak jako čest před vítkou hanebnou. A otce donuďte, ať zruší prosbu svou. Promluvte s Tézem. Dobře, že mlčel jsem. Měl bych mu říci snad, kterak byl zneuctěn. Jen vám jsem zjevil to. Suďte, zda láska jste má, o čem jsem přesvědčen, že nikdo vědět nemá. Znáte však podmínku, jež spečetila to. Ve vaší paměti vše budiš ukryto a ústa přečistá, ať nikdy nevypoví ten příběh strašlivý jakýmikoli slovy. Leč pouta strhněte, jež otroka z vás činí, a provázejte mě. Prchněte se mnou nyní. Zmatek, jejíž nemilost má, vyvolala všude. Pláštěm při odchodu vám spolehlivým bude. Všechno vám k útěku sám mohu zajistit. Až dosud záštitou jen mě jste směla mít. Teď mocní ochránci při naši za svou vzali.
Sparta nás k sobě zve. Argos nám ký nezdáli. K společným přátelům se tedy uchylme. Dřív nežli Fajdra zlá v chtivosti ukrutné nám vezme korunu a majetku nás zbaví, aby vše synovi mohla dát do zástavy. Teď příležitost je. Nutno ji uchopit. K čemu ty rozpaky? Máte strach se mnou jít? Váš prospěch vede mě k tak odvážnému plánu. Jak to, že jste jak led, když já tu ohněm planu? Obavy z vyhnanství vám ubírají sil? Ten útěk, pane můj, by mě jen potěšil. Jak ráda spojila bych s vaším svoje žití, kdybych se v ústraní před lidmi mohla skrýti. Leč když nás neváže nejslačí ze všech pout, já se ctí nemohu teď s vámi uprchnout. Vím, že čest nezradím, když vzala bych si s vámi volnost, již otec tak dlouho odpírá mi. Tím zlu na rodiny já přece neprchnu a utéci snad smí, kdo zmizí tyranu. Vy milujete mě. Však pověst moje bytím... Ne, ne, k čemu se bát? Vždyť i já to též cítím. Mě záměr vážnější zavedl, drahá jsem. Chci, aby prchla jste společně s manželem. Svobodní v neštěstí, jak nebesa to chtěla, na lidských zákonech jsme nezávislí zcela. Sňatek přece nemusí být hlučným obřadem. Tam u bran Trojzeny vévodí hrobům všem, kde z rodu našeho jsou vláci pochováni, chrám strašný, jehož se pokryci všichni straní. Zde křivou přísahou nešpiní nikdo čest, poněvadž stihl by jej okamžitě trest. Tam, věříte-li mi, své věčné lásky cit slavnostní přísahou můžeme spečetit. Svědkem nám bude Bůh, jemuž se tam vše klaní. Ten nám i nahradí otcovské požehnání. Prchněte, rychle pryč. Můj princ jde sem král. Zůstanu, aby snad náš záměr nepoznal. Jděte a průvodce mi tady nechte, pane, ať k vám pak zavedené kroky uspěchané. O, zjevte, bohové, mým očím zmateným pravdu. Již v zoufalství se má hledat přicházím. K útěku, Ismeno, buď prosím připravena. Jste, paní, pobledla a trochu poděšena. Smím se vás otázat, co tu chtěl, Hipolit? Přišel se, pane můj, naposled rozloučit. Rebela zkrotila jen zraků vašich síla a první lásky cit vy jste v něm probudila. Nechci vám utajit z pravdy, byť jenom díl. Hněv nespravedlivý syn po vás nezdědil. A jako na špatnou, též na mě nedívá se. Vím, že jste nitra svádali v plen věčné lásce. Však jeho srdce je jak přelétavý pták. Ostatním jako vám přísahal právě tak. On? Hlídat měla jste to srdce pohostinné. Což neuráží vás, když patří ještě jiné? Kterak vy můžete strpět strašlivé lži, když život přečistý pomluvou uráží? Tak málo vidíte do srdce svému synu, že nerozeznáte nevinnost od zločinu? Váš zrak je oslepen a hrozná nenávist brání vám vidět cnost, již si je každý jist. Což nebojíte se, že nebe ukrutné v své zášti proti vám tu prosbu vyslechne? Nadarmo snažíte se syna mého krýt. Vy nevidíte ho, zaslepuje vás cit, leč já znám svědectví, jež pokaždé nás raní. Svědectví čistých slz a já je viděl, paní. Jen pozor, pane můj. Vy v statečnosti své jste lidstvo zbavil už obludy nejedné. Však nezhynulo vše, ba mohla objevit se jedna... Tak proč váš syn nedovolí říct více? Znám úctu, kterou vám i nyní zachoval. A vím, že nechtěl by, abych mluvila dál. Týž stud... Ať vede teď můj krok z tohoto místa, abych tak mohla být svým mlčením si jista. Co tím jen myslela? A co je za slovy, která nic neřeknou a jenom napoví?
Mají lstí pochybnou mě náhle oslepiti? Dohodli se ti dva, že zničí moje žití? A proč přes můj hněv, jimž nyní zmítán jsem, já slyším naříkat hlas teskný v srdci svém? Ten soucit podivný mě děsí a zazrmoutí. Chci ještě jedenkrát Oinonu vyslechnouti a hlouběji zabývat se o ním zločinem. Stráže, ať Oinona teď sama přijde sem. Ač neznám, pane můj, záměry královniny, před strach mi nahání stav, v němž se odstla nyní. Smrtelné zoufalství lze na tváří číst, již bez života je jak uvadnuvší list. A navíc Oinona ji s hanbou propustila, svůj život nešťastný teď v moři ukončila. Nikdo už nepozná, co k činu vedlo jí, protože hlubiny ji navždy ukryjí. Co říkáš, panupo? Mám strach o klid mé paní, ta v zmacích utápí svou duši bez ustání. Když někdy ulevit chce skrytým bolestem, tuhýčká děti své v náručí slzavém. A náhle, jak by na si svůj zapomněla, s hrůzou zas odstrčí ta nevinná dvě čela. Krok vratký dává jí náhodě na pospas. Její zrak zmatený už nepoznává nás. Třikrát začala psát, jak myšlenky však mění. Pokaždé zničila ty listy v okamžení. Pojďte jí zachránit, prosím vás velice. Oinona, mrtva je. A Fajdra zemřít chce. Ať syna přivedou. A čest svou znovu brání. Já jich chci vyslechnout, ať přijde bez meškání. Neptune, nespěchej s neblahým darem svým a raději nesnaž se vyhovět prozbám mým. Snad špatným svědectvím jsem podlehl své zlobě a předčasně jsem znes tu krutou prosbu k tobě. Kdybys mě vyslechl, zoufal bych v srdci svém. To staromene ty. Co pak je se synem? Od dětství útlého jej máš přec na starosti, však pláčeš. Jaký žal tvé srdce opět hostí. Co dělá syn? Měl jste se o něj starat dřív. Teď všechno marné je. Hipolit není živ. Nebesa. Zemřel muž s vlastnostmi převzácnými. Odvážím se říct, bez sebe menší viny. Můj syn je mrtev. Ha. Já chtěl se usmířit, leč nebe rozhodlo, že musí odejít. Jak zemřel? Kdy a kde? Jaké jej stihly rány? To, pane, stalo se, jak vyjeli jsme z brány. Seděl na voze svém, v průvodu okolo, jenž v smutek hroužil se, slovíčko nepadlo. Zamyšlen sledoval syn cestu na Mykény. Otěže přes koně měl volně přehozený. Ti hoři nádherní, jež druhdy zdřeli jsme vzpurné a divoké, leč jeho poslušné, šli, jak by život zhas v každém tom těle vraném. Zdá se, že sdíleli i smutek se svým pánem. Však náhle hrozný křik, jenž zloubí vln se zdvih, ve chvíli se rozmetal mír těch míst poklidných. V té chvíli změnila se naše srdce v led. I koně zlekaní naježili svůj hřbet. Mezitím z hladiny, jež bouřlivě sedmula, obrovská hora vod se s hlukem pozdvihnula. Jak vlna vystoupila až k nám pak nahoru, vyvrhla s proudem vod obrovskou příšeru. Dva rohy rozivé zdobily její čelo a žluté šupiny jí pokrývaly tělo. Neskrotná obluda, drak nejdivější z všech, svíjela mocný hřbet v tisíci záhybech. Strašlivěj řev pobřeží zděsil celé, i nebe zhrůzité se zdál rozechvělé a lidé vidouce marnost své chavé síly do chrámu blízkého se spěšně uchýlili. Toliko, Hipolit, otci v tom podoben,
své koně zastavil a prudkým oštěpem zasáhl obludu. A ruka jeho jistá hrot kopí zabodla v nejcitlivější místa. Šílená bolestí obluda skočila koním až pod nohy a zde se svíjela v své křeči poslední, zatímco z její tlamy šel oheň, dým a krev. Tím koně zcela zmámí, takže se vyděsí a v růze nejvyšší uzdu už necítí a pána neslyší. Ten plýtvá silami v zbytečném zápolení. Udilo postroje se teplou krví pění. V tom zmatku strašlivém prý někdo boha zřel, jak bodcem kovovým běh koní pobízel. Strach žene spřežení přes rokliny a skály. Pak praskne náprava, vůz prachu cest se válí a v jeho sutinách statečný Hippolyt nemůže sotěží své ruce vyprostit. Mou bolest, omluvte, nic v žití nepřehluší, ten výjev strašlivý a žal jenž cítím v duši. Já viděl, pane můj, já viděl, jak váš syn byl vlečen pod zemí svým vlastním spřežením. Rychle se vyběhl za mnou i družina cestou, jež krví je přes zácnou značena. Na skalách ulpěla i v houštinách a hloží, kde vlasy vyrvané krvavou stopu množí. Jménem jej zavolám. Podá mi ruku svou a zmírající zrak pozvedne s námahou. Nebesa zašeptá, nevinný život drtí. O Arici dvej příteli po mé smrti, až pozná s lítostí můj otec jedenkrát, že nechal zbytečně své dítě umírat. Pak rci, že moje krev jej tenkrát neobviní, bude-li laskavě se chovat k zajatkyni. Ať dá jí u těch slov vydechl hrdina. Tvář zůstavuje nám, již nikdo nepozná. Můj syn. Já oloupil se o naděje své. Jak neúprosní jste v své službě, bohové. Výčitka smrtelná, ať navždy v srdci bije. Tu objevila se v těch místech Aricie. I přes váš hrozný hněv za Hippolytem šla, aby v něm před bohy přijala manžela. Blíží se, vprostřed trafta rudou krví dýma. Vidí, ach, ubohá je duše milenčina, že její Hippolyt tam leží znetvořen. Na chvíli zaváhá v tom strašném žalu svém a nepoznávajíc toho, již zbožňovala, ač před ní mrtev byl, naživého se ptala. Poznavši posléze, že přeci jen mrtev je, svým smutným pohledem na bohy žaluje. A jak by z jejich žil unikl život rázem u nohou milence, s výkřikem padne na zem. Ismena klekne k ní a v pláči přehořkém vrací životu, jenž není životem. A já jsem přispěchal, ať žít už netěší mě, abych vám u nohou složil své těžké břímě, jež zmírající syn v mé srdce vložil tím, že pro vás pověřil mne přáním posledním. Hle, Fajdra, přichází nepřítelkyně jeho. Můžete šťastná být. Už nemám syna svého. Jak všechny obavy i podezření zlé, jež chvěli srdcem mým, byly ach pravdivé. Můj syn už nežije. Svou oběť vezměte si, právem či neprávem, radujte se z ní přeci.
Že mrtev je? Ano. Vámi jsem klamán byl. Když vinila jste ho, já v zločin uvěřil. K věčnému pláči je má duše odsouzena a život zoufalý nic pro mě neznamená. Chci od vás pryč. Chci najít místa jiná. Chci prchnout obrazu znetvořeného syna. Smrtící vzpomínkou sužován napořád z celého světa. Chci sám sobě výhost dát. Pro přízeň bohů všech má je teď nenávist, protože obrací se v smrtonosné rány. Nechci už rušit je marnými modlitbami. Ať dají cokoliv dobrotě zlověstné, už nenahradí tím, co vzali duši mé. V mlčení zločinem už nelze dél žíti. Oběti nutno je nevinnost navrátiti. Váš syn nic nespáchal. Co stiší bolest mou? Můj syn byl odsouzen jen vaší zásluhou. Myslíte, ukrutná, že omluva tu stačí? Můj čas už vzácný je. Vyslechněte mě radši. To já jen vrhla jsem svůj cizoložný zrak na syna cudného. Nikoli naopak. Nebesa v mojí hruď neblahý oheň dala a chůva Oinona pak zločin dokonala. Měla strach, aby ten, jenž vášeň mojí znal, otci a vladaři snad všechno neudal. A tak mé slabosti proradná zneužila k tomu, že před vámi sama ji obvinila. Za zločin pikala. Hněv můj nemohou snést, ve vlnách nalezla přes příliš mírný trest. Meč dávno skončit moh hříšnou pouť mého těla. Však Hippolyta cnos by tím jen utrpěla. Chtěla jsem výčitky obnažit přiznáním a potom vydat se na cestu k zemřelým. V žilách mi proudí jed a pozvol na mě mámí. Jed, který do Aten Médea přinesla mi. A teď už do srdce si cestu razí snad, protože umdlívám a cítím zvláštní chlad. Skoro už nevidím. Všechno je v mlze zcela. Nebe i manžel můj. Jehož jsem urazila. Umírá, pane můj. Již Fajdru kryjí stíny. Proč nezmizí tak i hanebné její činy? Teď půjdu, poučen sa strašnou chybou svou, promísit slzy své, ach, s krví synovou. A budu objímat zůstatky jeho těla a pikat za přání, jež zločinem se chvěla. Poctu mu vzdejme však, kterou si zasloužil. A přání, synovo, abych teď vyplnil. Ať přijde ke mně i hned Arície. Z milenky synovi se stane dcera moje.